Minutě zápisy u mojej vedení 1-0. Po přihrávce hráče číslo 17 Dubna Jiřího, hráč číslo 18 Janko Krista. Thank you.
Thank you.
minutě Viktor Kažiško vyrovnává, když branku na 1-1 vstoupil hráč číslo 17, Bazal Josef. A v téže minutě obdržel žlutou kartu hráč domácí číslo 17, Duben Jiří. Thank you.
Come on!
rektorku, řekl novinář Čáš, starec, nejvíc vlastně, a já říkám, co přijde či. Thank you.
Thank you.
Come back.